Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda líčení a je to další ze série Pretty Little Liars Makeup a bude to líčení podle Arie Montgomery, což se mi strašně moc líbí, ona se mi líbí, je krásná a hezky se líčí, takže jsem ráda vyzkoušela tohle líčení a tohle jsem teda z toho nějak jako vymyslela, je to takový jemný, ale zároveň vlastně jako i docela tmavší, takže to takový univerzální mi to přijde a hrozně dobře se mi to nosí. Tak jo, můžete koukat. Tak, nejdřív teda se vrhnu na obočí a to teda ona má vždycky strašně výrazný a já nevím, jako, jestli se pokusím to napodobit nebo ne. No, zkusím udělat nějaký tvar a teda vezmu se na to tady ten preciznější štěteček, ne tady ten, co byl v tom kitu. A vezmu si teda světlejší, tady tu světlejší, protože už mi to padá. Tu světlejší a uvidím teda, jestli z toho vytvořím teda nějaký jako hezčí obočí. Ona je vždycky jako krásně tvarovaný. Tak, to naše strašidelné obočí si teďka zafixuju gelem od Miss Sporty. Jen tak jako to takhle přečísnu, ať to má nějaký tvar a drží to. Teďka trošku konturování a ona má právě, nevím, ona má vždycky jako matnou pleť, hodně. A jenom malinko tady možná má trošku rozjesňovač, já ho tam pak dám, uvidím. Já se vezmu teda tady tenhle ten od NYC. Je to v odstínu 720 Sunny, fakt krásný bronzer, světlonkej a já na to použiju teďka tady ten můj nový štětec od Elfu Small Stipple Brush a uvidím. A jenom takhle po těch krajích. Malinko i na nos, takhle po krajích. On se opticky trošku zúží, když ona má vlastně jako širší nos, tak jako nevím, co dělám. A trošku tady takhle na bradu. Třeba tak. Teďka tvářenka. No a já použiju tady tu růžovou stranu od Essence Heat Wave. Takže tady tu růžovou. Štěteček od Ebelin. A nanesu, takhle když se usměju, tak tady odsaď. Jenom, že ta kamera to bere tak divně, že já to mám prostě takový flekatý a divný, já nevím. Ve skutečnosti to vypadá úplně jinak přirozenějc. A tady to obočí nevypadá přirozeně, nic, to bude teprve až. Teďka teda jdeme na ty oči a já budu používat paletku od Elfu. Ta má teda hnědý odstíny, takže se budou perfektně hodit k Ari. No a já teda přes celý víčko nanesu takhle tady ten světle hnědý stín. Moment, já jsem chtěla nanést ještě bázi. Takže ještě bázi. Použiju teda můj novou od Elfu, která je zatím fakt úžasná. Takhle to tam vklepu. No a teď teprve nanesu ten hnědej stín. Teď si vezmu chlupatější štěteček a nějakou další hnědou. Zkusím tuhle, ale jenom jemně, že bude hodně pigmentovaná, tady to je zrovna, asi bude víc. A to nanesu teda do takhle vnějšího koutku oka a tím rozblním i ten stín, co jsem už nanesla. A
Teď si vezmu tady ten malinkatej štěteček od Elfu, je to teda grease brush. No a použiju tady tuhle hnědu. Tady tuhle. A nanesu teda takhle do vnějšího koutku oka. Do toho Včka. Tak, tohle trošku rozblendím blending brushem od Elfu. Teď si vezmu tady ten štětec na linky od Elfu a stejnou hnědou i na spodní víčko. Vezmu si zase tady ten maličkej a tu spodní linku trošku rozblendím. Nějak takhle. Vím, že ta hněda vypadá ve skutečnosti ale úplně jinak. No nic. Jo, moment. To ještě budu potřebovat. teďka. Jo, waterline. Vezmu si černou tušku, klasickou. Tady tu od Essence. A nanesu normálně na waterline spodní jenom. Teď si vezmu tady tu černou tušku od Avonu a takhle jemně vykreslím takhle tu horní linku. A vezmu si smudge brush od Elfu a tady tuhle, já nevím, jestli bude kreslit, no tak tuhle. Tuhle tu takovou šedočernou. Trošku do ní ťuknu a tu linku malinko rozmažu. Teď si vezmu teda highlighter ještě od Elfu. No a zase trošku tady s tímhletím štětcem, jenom takhle úplně jemně. No a teďka řasenku, použiju tady tu Langlish maskara od Umi. A Aria má hodně takový pavoučí řasy, takový fakt hustý, takže nanesu víc vrstev, tedy ty ježišmarjané na vlasy, na řasy. No a nakonec rty a já použiju tady tu rtěnku od Essence 09 Wear Berries. Tady ta taková do fialova, ale nebudu nanášet v téhle vrstvě, jenom prostě lehce klepu do rtu. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí líčení podle Arie, mě to dá jako docela hodně, mě tady to její líčení právě docela sedí, je mi blízká i prostě tím, já nevím, tím stylem, já nevím, prostě strašně se mi líbí, jako herečka, hezky hraje, hezky vypadá, strašně dobře se na ní kouká a tenhle look se mi jako podle ní docela líbí, ona právě jsem se na něj nejvíc těšila, že nosí právě takový tmavší líčení, nejenom třeba řasenku, jako většina holek, takže to nevím, jak budu vymýšlet, že tam zkusím najít nějaký tmavší, aby to bylo trošku jako nanesu řasenku, hotovo to ne, tak aby z toho byl taky nějaký použitelný tutoriál, ne minutový. No a doufám, že se vám teda to líčení líbí, já nevím, proč to vypadá tak flekatě na té kameře, ale ono to fakt ve skutečnosti není, mám to rozblenděný, já nevím, ty stíny mi připadají na té kameře úplně hnusný. A ve skutečnosti prostě je normální. Nevím, proč to dělá. No nic s tím nenadělám. Já doufám, že se vám teda líčení líbí, že ho třeba použijete a já se vám těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!